Já vím, Fontaine. Ale tvůj otec nezískal olympijskou medaili za skoky na trampolíně. Co se to... Šajko? Nepanikařte, jsem v pořádku. Myslím, že jsem v pořádku, jen se mi zasekla ruka. Neříkal jsem, abyste se ničeho nedotýkali. Jsou tam pasky. No, mě to nikdo neřekl. Chce se to natěhnout. Tak jo, už žádné sahání. Odteď. Souhlas? Souhlas. Bile, tvoje noha. Co? To není dobré. Jako když tě píchne čtyřhranka? Horší. Jako ostny mořského ježka? Jako obě dohromady. Musíme tátovi zmírnit bolest. Kdybychom ráno mohli zářat. Můžu použít laserový nůž. Chceš tátovi uříznout nohu? Zahřeju kamenný blok pod jeho nohou. Tím se oteplí. Dobře, to není tak špatný nápad. Ropušnice. Přitahuje světlo laseru. Zhasni to, Fontaine. Já to zvládnu. Opatrně. Ostny se nezabudly tak hluboko. Mohlo to být horší. Kajko, přece víš, že jestli nezískáme protijed, tak to bude horší. Vždyť tam není žádné světlo. Schovejte se za mě. Počkej, mami, zastav ten útok. Jeffrey. To není možné. Jak se sem vůbec dostal? Pokud nenašel jinou cestu sem. Hodný kluk, Jeffrey. Vždyť není pes, Arve. Já vím, je mnohem lepší. Je to ryba. Tak jo. Zjistěte, jak se Jeffrey dostal do chrámu. Je to vaše jediná naděje, jak se odsud dostat. Ne, nenecháme tě tu samotného. Jen bych vás zpomalil. Až Aronax bezpečně zablokuje světlo, tak se pro mě vrátíte. Otec má pravdu, Fontaine. Vydržlivé. Najdeme jinou cestu ven. Veď nás, Jeffrey. Mami, co by tohle místo vlastně mohlo být? Nejsem si jistá. Zdá se, že jsou tyhle zdi ze zlata. Tyjo, jak to, že tohle místo ještě nikdo nenašel? Rozsedlina je malinká. Pokud jsem někdo nebo něco někdy vklumal, rupušnice se o to jistě postarali. Pravda, Jeffrey, ukaž nám, kudy jsi. Tyjo. Co to je? To je... rakev. Tohle není zrovna znamení, ve které jsem doufala. Už to mám. To je hrobka s pastmi. Navržená, aby chytila vykradače hrobek. Bezva! My dva máme hodně rozdílné definice slova bezva. Kdo by si mohl dovolit pohřeb ve zlaté rakvi? Píše se tu. Tady v pokoji leží veliký. Nechť vždy kráčí ke světlu. Král Midas? Čeho se dotkl, proměnil ve zlato. Jenže nikdo neobjevil jeho hrob. Aha. Myslíš, že tohle veliký kráčí ke světlu? Jestli chtěli světlo, tak měli přidat pár oken. Zlatý povrch. Místnost byla navržena, aby se jim rozsvítila. Ty jo, úžasné. Když je slunce ve správné pozici. A tamhle je náš východ. Míří ven! Bile! Já slyším tě! Vyplavu odsud plody. A s
Fontaine se vrátí k tobě a... Počkat, to jako nepůjdu. Východ je malý. Není tak malý. Snadno se... Dobře, Ante, je to na tobě. Už tam plavu. Ante, struj! Propušnice jsou všude. Jestli chceš uniknout, tak musím napřed podlákat pozornost. Navržena, aby se rozsvítila. Zlato bylo pro krále Midase kouzlem i propletím. Asi mě něco napadlo. Tati, sehni se! Zabralo to! Ande, teď! Plavu, plavu! Hele, jako mravenci na pikniku. Plav dál, Ande, neohlížej se! Jdu na to. Ante, máš za sebou nějaké ropušnice? Ani jednu, vůbec si mě nevšimli. No, vždyť jsi tak malý. Co je, je to pravda? A je. Materka, je vybitá. Ante, řekni mi, že jsi u východu. Skoro, proč? No tak! Vytáhni tu materku hned. To je jako o život, Jeffrey. A je? Nechybí. Tady, vezmi si tohle. No tak. Je? Co to bylo? Další past? Je to dobré. Soustřed se. Zase něčeho dotknu, že? No, teoreticky ne. Chrám se propadá. Musíme se odsud dostat hned. A ty, jestli nás slyšíš, plav. Tohle není pouze pas. Ne, fakt? Mami, plav dál! Je to čím dál tím lepší. Ne, musíme plavat. Ropušnice! Musíme to risknout. To bylo až moc ochous. Sochy se otáčejí. Musíme plavat. Pohyb, pohyb, pohyb. Ale ne, podívejte. Antovi ploutve. Willem, neviděl jsi, jestli se Ant dostal ven? Ne, neviděl. Ne, Ante. Jsme obličeni. Znovu se srovnává. Neuvěřitelné. Aronax Vlánek to robí. Mluví k vám, kapitán. Je dole všechno v pořádku? Tvoje načasování je bezvadné. Už vypadáš líp, Ville. Vík, ten protijet zabral skvěle. Myslíte, že to vážně byla hrobka samotného krále Midase? Nic neriskoval. Je chráněný vodou, ropušnicemi a pastmi. Varovný signál vypuštěn. Díky tomu se rekreační potápěči nepřiblíží. Jakou zprávu vysílá? Nebezpečí, hnízdo ropušnic. Je to trochu krátké, ale výstižné. Krátké a výstižné, je to perfektní kombinace. Jsi naprosto mimo. Už si se vzdal té úporné snahy vyrůst rychleji, Ante? Jo. Nebejt nejmenšího člena posádky, tak ten den dopadl špatně. Tak jo, Ante, chápeme. Děkujeme, že jsi nás zachránil. Já ne, to Jeffrey. Poděkuji jemu.
Nikdy neděkuju rybě. Je to moje životní pravidlo. Poděkuje ti později, Jeffrey. To teda ne. Poděkuje. Přísahám, že ne. No, ale však ona nakonec podlehne, Jeffrey. Nikdo neodolá tvým očím.